Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xeroga L. Okay, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Medaile rasejnějských hrdinů. To je taková tam ta jedna medaile za 7 kilů. Uh, nevím, jestli tady, jo, tady někde podle mě budu schopný najít. Uh, a je to přímo tady ta medaile. Medaile, kde musíte zničit uh, všechny nemáky ve hře. Já naposledy, kdy jsem dal rasejny, tak uh, bylo to videjko dvě rasejny během jednoho týdne. Uh, napište jenom k s Azus a, a ono vám vyjede. Jedna byla s Maidem, druhá byla, myslím, s Centem 7.1. A od té doby jsem já ani jednu rasejný nedal. Hol jsem si tenkrát prostě vybral štěstí a to, že jsem během jednoho týdne dal dvě rasejné, mě stálo jako další rok a něco čekání, kdy se konečně povedlo. Jak můžete vidět, na svém druhém účtu, na Jarískovi, jsem musel jít do medailí All a najít si ji tady, protože sám ji ještě nemám. Protože rasa na kterou se dneska podíváme, se mi povedla opět na mém hlavním účtu, to znamená můj sekundární účet Jarísek, nebo ten účet, na kterým teďka hlavně hraju, je stále bez rasa je ovšem... když si najdeme v rychlosti můj main, který je přímo tady, tak tady můžeme vidět, že těch rasí je víc, je to hnedka tady 52. to byla. Byla to rasejné zahraná na Leopardím Tech 3 streamu přes metka, teďka my jsem v pondělí a bylo to se strém Indian Panzer. Je možný, že nějaký procento z vás tu bitvu vidělo live. Je, to včetně s Firstem, který mu samozřejmě za tuhle tu medaili vděčím, protože mi nechával damage, nastřeloval mi tanky, Abych je mohl dopínat Ale byla to, myslím si, že i docela pěkná bitva Hlavně teda vám ji ukazuju Kvůli té uh, Já No takhle Nikdy jsem rasejn, rasejnejí moc za svůj život neviděl V podstatě mám třeba Kolem 60 rasejnejí Za celý svůj život uh, Nebo za celou svou jako odbliz kariéru Což není vůbec hodně Odpovídá to A nevím, to já a matematika uh, Prostě moc jich nemám a Takže pro, to je pro mě docela, uh, docela pěkný event. Uh, mě to teda osmičko, matchmaking, ale uh, tím, že Indien, ještě bych mohl říct pár slov k Indienovi, tím, že Indien dostal v peči 9-1, kdy Leopard, a v podstatě vlastně celá ta linie počíná od sedmičky, přes ty metka, dostali OP spotřebáky. A střelnej prach. Tak indy je ale velmi dobrý stroj. a Pokud vás zajímá víc o právě tady těch německých metkách a jak si stojí právě s předaným OP s OPS potřebákem, tak se roz, hodně doporučuji podívat na záznam toho streamu. A docela dobrá mač, mapa, docela dobrý matchmaking na tenhle ten stroj i den má docela obstojný armor na věži, minimálně třeba proti sedmičkám. A co trošku chybí, chybí trošičku DPMko, jinak tady jsme pre-aimovali s Firstičem, já si zároveň kontroluju, jestli mě něco nepíkuje, zprava, no, a sučko píklo a já tady trefím do mantletu velmi pěknou ránu, First uh, taky a tím pádem sučko je teďka na ránu, on se tady ještě stakne, takže já si ho dopnu. To je můj první kill. O, oh, Sver, to tady nebude mít pravděpodobně vůbec dobrý. Uh, můžeme se taky všimnout pro zajímavost, nikdo z jiného z enemy týmu, nikdo jiný nesvítí, než ten Sver. Všichni jsou ve městě a nikdo nesvítí. Uh, máme proti sobě četu KV-4, máme proti sobě AT-7 Blaze a um, Sver umřel, Mě se tady povedl druhý kill. No a tady už uh, se nám spotl náš první uh, hrdina, který si spletl, že jeho tank nemá nad sebou trojuhelníček. Uh, Lévek, který hraje takhle. Samozřejmě, pro výsledek té bitvy velmi dobrý Camping Heavy, a pravděpodobně to bude velmi, velmi špatný hráč. Pro výsledek nebo pro snahu získat Raseny, to není vůbec dobrý, protože co se teďka stalo, dva tanky jsou tady a dva tanky jsou tady. Tahle situace, když se vám stane a chcete získat Raseny, je velmi nepříjemná, protože docela dost riskujete, že mezi něco vy budete třeba farmit jednu stranu, umřou tanky na druhé straně. Uh, nebo v obráceně. Tady se mi naštěstí, ok, beru zpět, tady se mi nepovedla rána na AT. já zapínám super přesnost a tady naštěstí ta rána už uh, trefila svůj cíl. Takže já si tady sekruju svůj třetí kill, zatím mám jenom 16 damage, uh, ten damage tady nebude nějak závratný, budu mít v podstatě jenom lehce damage nadprůměrnou průměrnou hru, ale... Je tady čtvrtý kill na toho Blaze. No a stále jsou ti animáci dost splitnutý. Ten na je tady na levo, ty KV-4 jsou tam napravo. A taká KV-4 jedna už docela krvácí. Teďka má se 40 dápek. A já jsem si řekl, asi bude správný play si dojet sem. Protože já, když jsem se díval semka, ten lévé je docela vzadu. Ti naši to nehrajou úplně zas tak moc agresivně. Dva z nich tam stojí. A já si tady mezi tím budu schopnej uhloupat nějaký perníček do těch KV4. Jedna je na ránu, uh, já jsem tady váhal, chtěl jsem si nechat nabito, všem uh, teď, když vím, že ji nemůžu střílet, tak jsem radši uh, střílel do uh, té full HP. Uh, tady jsem mi povedl docela laky, uh, docela laky shota na tu KV4, můj pátý kill, KV4 mě bouncuje, já ji dopínám, můj šestý kill, no a ten levé uh, je na 266 HP. -kách. Můj jeden má 225 alfy, už k němu jede ISK, naštěstí ho bouncuje, naštěstí ho bouncuje to Sučko. Sučko dává filhéčko, no a je tam, je tam jedna raseini proxera je doma. A vidíte, že to je teda na hlavní účtě, což je fakt unlucky, uh, bylo by cool mít aspoň tu jednu na tom druhém účtě, ale nedá se nic dělat. Uh, je tam, je tam moši. Uh, bylo to Mko, byla to teda rasiniai, uh, byl to válečník. Uh, byli to bratři, ne bratři ve zbraní, ne, zásadní přínos, uh, crucial contribution, která se dává za 6 kg v četě, já jsem měl 7 kg v solu, ale bylo to v četě. Uh, samozřejmě firstovo uh, příčiní tady bylo velký, pomáhal mi asistovat s nástřelama a psal do chatu, ať mi ho nechali, což se taky, což se taky stalo. Uh, měli jsme dobrý tým, měli jsme hodně dobrý tým, v podstatě každý uh, něco, málo zahra, uh, ně, něco málo zahrál. Uh, docela jsem se divil, když jsem dal tu rasy, vůbec jsem to nečekal, vůbec jsem nečekal, že bych dal rasady na takovýhle bitvě s, tako, s takhle dobrým týmem a v Indian pancerovi. ale povedlo se, z čehož jsem měl docela nevýdanou prasečí radost. Efektivita 18, 20, 21, to znamená, že tři rány tam nějakým způsobem neproměnili, ale jinak velmi dobrá efektivita střelby. Já myslím, že nejsem na mainu, nejsem na mainu, ale že bych vám ukázal vybavení na to Indian pancera. Ale vybavení na to Indian Panzer najdete v popisu tady toho videa, v podstatě jako v každém videu, kde já hraju nějaký tank, tak v popisu naleznete nově vybavení na daný tank. Um, takže tak já doufám, že se vám tady to video líbilo. Uh, do komentářů mi můžete napsat, s čím jste vy dali vaši poslední rasejný Případně kolik jich máte, a uh, třeba s čím vám přijde nejjednodušší udělat, nebo nějakou třeba storku, jestli máte s zrasejí, nevím, že vám třeba rasejný vyžrala věž, která spadla na nepřátelský tank a ta věž ho zabila. To se třeba stalo mně. dejte mi vědět. třeba tam v komentářích pak najdeme něco, nějakou, nějakou z nepříjemnou situaci, která se vám stala, kterou, která vás stalo rasejněji. Takže tak, ještě jednou, doufám, že se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru, za odběr se zvonečkem, ať vám neunikne žádný můj další content. No a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se hezky a zatím ahoj.